Jedro vás u další videa, jak tak vidíte, tak jsem skončil tam, kde jsem minule začal, teda naopak, minule jsem skončil tady, kde jsem se bugnul v Karloj Gotoj, tady v Pronsuitu. Já si teda samozřejmě tady vytížím tady ty kostky, tak dobrý, to už bude fungovat, tak. Tak a teďka se teda vydáme do toho bazénu, ve kterém jsem vám sliboval na konci minulého dílu, že se podíváme. Jak tak vidíte, tady úplně modrá voda, je to tady úplně čistionky, jo, tady je voda ze všech částí. Mapy. Are you here to play? Others came here once. They built. Ostatní sem přišli postavit tyto stěny, hráli sami, nudili mě. Teď jsou pryč a místo toho máme tebe. Jsem zvědavý, jestli budete plavat s proudem nebo s ním bojovat tak, jak tomu bylo. Jak se to celý hejblo? OK. Tak a teď, když tady spadneme dolů, tak... Támhle jsou ty vejce na vylíhnutí. Kam ty po mně nepůjdeš, že ne? Ne. Ježiš, tady to vypadá nádherně náhodou. Tady je těch 5 vajec. Tady nechám proncuj takhle. Tak. Tady dáme jontovou krychli. Okay, tak jontovou krychli potřebujeme. Skeny okolí naznačují, že voda je tu bohatá na vzácnou planktovnu podobnou formu života, která je závislá na organických blablabla. Okay, tady to inkubátor. Okay, tohle je jeden velký inkubátor na vejce. Tak tady dáme jontovou krychli. Okay, ona si tady už sedá. Moje mladí se potřebují líhnout. Chtějí si hrát mimo toto místo. Byli jsme tu tak dlouho. Ostatní postavili průchod, aby dosáhli světa venku. Požádal jsem je o svobodu, ale nemohli mě slyšet. Pokud nám pomůžeš, dám ti to, co ostatní marně hledají. Jo, to je jejich podloha. Okej, ona ten portál teďka... Okej, tak potřebujeme další on toho... Okej, teleportační oblouk akvária. Dobrý. Takže vlastně ona tady čeká několik... let, aby sem někdo přišel a její děcka vylíhnul. Ne, co tady zase děláš? Na co čekáš? S průchodem, který jsem otevřela. O, mladí, opustit toto místo. Ale nejprve musí cítit, že je správný čas a zbaví se svých skořápek. To je to, co ostatní ode mě nemohli vynutit. Tobě ochotně dávám tajemství. Enzym pro líhnutí. Jo, tady to potřebujeme. Potřebujeme teda vzorek houby, který vím, kde najdeme, a semínko mořské koruny. To vůbec nevím, kde najít. To vůbec nevím, kde najít. Co vůbec nevím, OK. Uložíme hru. A já se tady dostanu sem. Tady je portál na... To je poprvé, co používáme portál v této sérii. Jo. Já jsem myslel, že ho nikdy nebudu používat, kromě tady tohle, a taky to tak dopadlo, no, protože reálně ty portály jako využívají se někdy, když máte bejsku někde jinde než na spawnu, jo. Tak a tady to nás portne sem. Krom toho, že ta časová kapsle je první časová kapsle, kterou můžeme najít, bude někde tady. Krom toho, že tamhle je bobík. Držubu. Tady někde by měla být časová kapsle. Ale nevím, kde přesně má být ta časová kapsle. Já tady jdu zpátky k tomu portálu. A jo, my jdeme tady teda zpátky. Ok, už jsme 1600 metrů pod vodou. Tak. To je obří pí... Tak. Já se potřebuji dostat, bohužel, tady nahoru, kam potřebujeme grappling hook, aby jsme se dostali. Ale snad se mi to povede se tam dostat i takhle.
Oh, tak to je úplně těsný. Hej, padej, tak. Půjdeme pro Cyclopsa a pak už budeme schánět jenom ty semínka, no. Takže tady vlastně už je to všechno v tady té láva zóně, jo, tu láva zónu už nepotřebujeme vůbec. Tady odtud už můžeme do prdele. Jak daleko máme od sebe? Ach kulu, kilometr. To je pěkný, no, to je hodně hezký. Mám nápad, lidi. Mám nápad. Ahoj. Ahoj. Zlato, mám nápad. No, povídej. Budu natáčet a ty mě u toho budeš poslouchat. Tím pádem budeš se mnou v růmce, ale zároveň budu muset to dotočit. Ale to bude na dlouho. Vidíte? Slyšíte ji? Hej. Ty děko, velká mojka drakovská píč. Jeď do prdele na mě. Tady se beru krystalickou síru. Nevím, proč beru krystalickou síru, kterou ještě ani tolik nepotřebujeme. Ani uranit nepotřebuju, ale já nevím. Uranit myslím, že máme. Nejsem si jistý, ale myslím, že jo. Přijďte, kudy to jdu, vole. Tak tudy úplně jsem neměl jít, dobře. Tak musíme jí najít trošku jinou cestu. Dobře, já tady ten broncuit pustím, tak. Naplním si inventář. Jo, tak ty jontový krychle. Těch máme tak akorát. A tamhle ta mrdka mě už teď nebaví. Ale já si tady ten krystal uranitu prostě vytěžím. Proč jsem věděl, že mi to udělá, svině? Ha! Tak pojď, tak já budu těžit tebe. Ti nelíbí, viď? OK, aby nebrečela naše postava, tak já se tady napiju. To je trošku více iontových krychlí, než jsem potřeboval. OK, takže tady dáme, sem dáme ještě uranit. Tady dáme iontové krychle. Těch máme. Tak akorát, no, zatím. Tak, teď se napapáme tady cernového ovoce. Takzvaně veganské bobule. 69 zdraví, ok, tak to musí zmizet. My máme furt na sobě to zesílený potápický oblek, ok. Protože enzym pro vylíhnutí a máme tady jontovi, jedna jontová, ok, tady potřebuji dvě baterie, takže dvě, čtyři, šest, dvanáct jontových krychlí na energetické články tady do Cyclopse. To je dost, no. Baterie, energie, počím, ne, neříkej mi, že jsme, no ono, on se teď nabíjí ten, no. Ale ne, já už si zase nepamatuju, kudy to bylo, ne. OK, už jsme tady skoro doma, tady už jsem se naučil, že tady je takovýhle velký útes, takže to tady musíme kolem plout, tady, tak. Tak a už jsme doma. Po asi 100 minutách, neboli po asi skoro 2 hodinách jsme konečně zase doma, no. Tak a tady vypnu motor. Tady není asi co, jo, tady můžeme vypít pár těchto hnusných vod. Krásně domů, no. Takže jsme doma, máme 3600 energie a nepadá to dolů. Což je úžasné. Je to určitě kvůli tomu, že tady je filtrace dokončená, ano. To jsem hádal dobře. Tady můžeme rovnou dát ty kitky, které potřebujeme na enzym. A jelikož natáčím 41 minut, tak já zase budu končit, takže jo. Každopádně, pokud se vám tady dobře líbilo, jestli jo, zanechte like, zanechte odběr. Jestli se vám tady ta celá série líbí, tak rozhodně dejte velký like, velký odběr, jelikož já si toho budu velice vážit. A jo, já se s váma loučím.
Snad se vám tady ten díl líbil. Můžete mě taky sledovat na Instagramu z Denda potrošítko X. Taky mě můžete sledovat na samozřejmě tady na YouTube, jo, určitě dejte odběr. Protože pokud napíšete do komentářů, že chcete Subnautiku Below Zero, abych natáčel, abych někdy začal sérii i z Subnautiky Below Zero, tak mi to rozhodně napište a třeba se to stane. Vaše přání se opravdu stane realitou, jo. To se určitě může stát, protože možná budeme točit, jo, možná budu točit tutu. Jsem si ani nevšim. Já bych tu roztomilku rád dal do jinýho bazénu, než jsem. Já se s váma loučím a zatím čau.